Už je to měsíc zpátky, co jsem si koupil nejlevnější telefon z Alzy, který má systém Android. A řekl jsem si, že když jsem ho prodal, tak by to chtěl další telefon a byla by nuda jít do něčeho podobného. Tak jsem trochu zariskoval a koupil jsem si de facto Extrém oproti tomu telefonu, co jsme měli minulé. A dneska tam mám tlačítkový telefon, který se funkcemi podobá smartfonu, no a jdeme se na něj podívat. Čau, já jsem Martin, vítám vás u nového videa a dneska si rozbavím jeden zajímavý, ale tlačítkový telefon, který jsem objevil na různých serverech. Dlouho jsem tak nějak hledal, jakou alternativu a jaký další telefon bych mohl měsíc testovat. A já jsem dlouho, fakt hodně dlouho, neměl žádný tlačítkový telefon a našel jsem právě tenhle ten, který se volně prodává v České republice a je to MyPhone App Smart LTE. Tenhle telefon se pohybuje okolo cenovky 1790 Kč a nabízí vlastně docela zajímavý parametry na tlačítkový telefon a to hlavní, proč jsem se koupil a proč ho budu měsíc testovat, tak je, že nemá úplně blbý systém, ale máme tady systém KaiOS, což je takový systém, který vlastně vychází z Firefox OS a tenhle telefon vlastně nabízí některé aplikace, které známe z Androidu nebo iOS a může jít o takovou alternativu tlačítkový telefonu, který ale nabídne funkce nějakého chytřejšího telefonu. Snad jsme se pochopili, no a já to nebudu natahovat, jdeme se na něj podívat. Dal jsem si tady zase druhou kameru, abych vás tak nějak neochudil z toho, co máš v balení, no a já jsem na to fakt jako zvědavý. Ten telefon vlastně má mít docela dost zajímavý funkce, tady už můžete vidět, že tam najdeme asi YouTube aplikaci, nějaký Google vyhledávač, Facebook a WhatsApp. Mě tyhle telefony osobně fakt jako hodně zajímají a jsme v roce 2024, i tak máme mezi sebou furt uživatele, který prostě chcou malý tlačítkový telefony, který prostě dají dobře do kapsy a nejsou to taky je pádva, jako třeba moje iPhone 12, když tohle zase taky pádva není. Ale zkrátka prostě máme tady uživatele, který prostě tyhle ty telefony mají rádi a proč je ochudit o to používat nějaký moderní funkce, jako YouTube, WhatsApp nebo třeba Google vyhledávač. A tohle to mně osobně přijde, že by to mohla být dobrá alternativa. Tady mi přijde, že už tam jako možná někdo byl, ale já jsem to dávně také koupil a ještě jsem ho neodpíral, ještě jsem ho neviděl. Jo, takže jsme takhle spolu první. Jo? Už nás čeká rovnou na horní straně. Tak já bych ho ještě nechal na potom a koukneme se asi, co máme v balení. Předpokládám, že to je asi nějaká buď polská verze, anebo ta značka je polská. Jinak já o tom produktu vůbec nic nevím, já jsem to prostě koupil random a to vám ještě řeknu na začátek, ale je to de facto jeden z mála telefonů, co jsem vůbec našel v Čechách, že se SkyOSem prodává. Já jsem to původně chtěl objednat z Amazonu, protože tenhle systém už je na trhu skoro 5 let, ale ty telefony zatím nejsou tak dostupný a třeba Alza má konkrétně jenom jeden model SkyOS a je to od značky Gigabyte. Ale jinak tenhle operační systém můžete najít i v nějakých Nokiích a v telefonech od značky Energizer. Já jsem zvolil právě tenhle ten MyPhone, protože papírově vypadal fakt zajímavě a dám se prostě na ně podívat, já to říkám furt, ale mě to fakt jako zajímá. Se podívám do balení, tak co tu najdem? Najdem tady kabel. Překvapivě. To byl blbý, kdyby tam nebyl kabel. Co mě tam baví, tak ten telefon má USB-C. Halo, Infinix, co jsme tady měli předtím, měl micro USBčko, my máme tlačítkový telefon, který má USB-C. Game changer. Naprostý game changer. Máme tady taky obyčejný kabel. Nevím, kolik to má metrů, myslím, že to má tak 1,5, max 2. Klasický napájecí adaptér, který vypadá hodně jako z Chocapiku, ale je to tlačítkový telefon, takže tam jako žádný skvost moderní techniky fakt jako čekat nemůžeme. No a když se podívám, co tam je dál, tak je tady baterka. To je fakt jako vtipný, že prostě tady je volně takhle hozená baterka, není přímo zabudova v telefonu. Už je to dneska fakt jako rarita, že máte baterku takový měnou, takže jako tohle se mi líbí, tohle mám rád prostě. Mně se to líbí, když si můžete sami vyměnit baterku, což u tlačítkových telefonů prostě jako bylo normální. Napište mi do komentářů, jestli byste měli radši dneska výměny baterky takové jako klasicky, a nebo jste radši, že tam jsou zabudovaný. A já si myslím, že všichni napíšete, že byste radši ty dva, protože prostě je to strašně simple a je to super. No a když se dál podívám do balení, tak už je tady jenom návod. Takže to bylo jako rychlý. Když to jako shrneme, tak tady máme prostě návod, nabíječku, samotný telefon, baterku. Furt tady máme víc příslušenství, když si koupíte iPhone za 20 000, tohle je telefon za 17 000 korun. Jo, zase budu mít ty částky, protože částky jsou prostě důležitý, stojí to peníze, halo. A jdeme se podívat na samotný telefon, protože ten mě zajímá asi nejvíc. A myslím si, že jste na to klikli, tak vás asi taky. Jakože na první pohled to působí docela zajímavě. Je to taková kombinace plastu a hliníku, protože ty záda jsou 100% hliníkový, je to strašně lehký. Protože tam zatím není baterka. To byla strašná prdel, jestli tam tu baterku dám, protože mě v těch starých telefonech jako vždycky, nebo starých, on to není starý, ale v tlačítkových telefonech vždycky jako přemýšlím týden, jak tu baterku tam jako dát. A nevidím tady žádnej to a řekl jsem si, že by to, hele, tady. Tady máme takovouhle kravinu.
Jo, tak ono je to strašně simple. Když už jsme tady, tak se můžeme podívat. Co mě tam přijde strašně jako zajímavý, tak ten telefon má klasicky Wi-Fi funkce a máte tady slot na dvě nanosim karty. Koukám dobře? Jo, máme tady nanosim karty. Jestli to vidím správně, čtyři oči hovno vidí, to asi úplně neskusíme, protože já v iPhoneu mám eSIMku a jinou SIMku tady nemám, takže SIMky si zkusíme někdy jako potom. Ale má to vstup na dvě SIM karty a je to LTE verze, takže tady máme 4G a dokonce z toho telefonu můžete udělat hotspot. A je tady vstup i na microSD kartu s tím, že ta je do maximální velikosti 16 GB. Jako působí to na mě strašně levně, ale prostě je to telefon za 1700 Kč a ještě tlačítkovej, jo. Takže jako od toho nemůžem čekat jako nic extra. Každopádně teď přemýšlím, jak se to zapíná, ale se tady. No pravdě, jestli to bude vůbec nabitý. Jo, yes, je to nabitý. Každopádně to vypadá, že se to funguje. Teď bude strašně sranda to, jestli ta kamera, co snímá ten telefon, bude ten displej takhle, anebo to bude strašně jako přehulený. A asi to bude přehulený, takže já s tím jdu něco udělat. Myslím si, že lepší. Načítáme, ale je to tam. Máme tady KaiOS. Co to bylo za zvuk? Bude strašně jako funny telefon tohle, podobně. A, už jsme tady. No každopádně, než se dostat do zastavení, tak musíte ten přehulený obraz jako přežít. Každopádně koukám, hledám, čeština by tu by měla. Tak jdeme hledat češtinu. Jak to je strašně divný, když jako popadá ten tlačítkový telefon. A, tady už je, pardon, tady máme Wi-Fi už. Musel jsem tady udělat taky krátký střih, protože zadat na tomhle telefonu heslo k Wi-Fi je prostě naprosto nemožný a já nechápu prostě, jak jsme mohli žít s telefonama, jako jsou ty dva, protože já na těch tlačítkách a na té klávesnici, než jsem se zorientoval, tak jsem myslel, že to došlapu. Reálně jsem doteďka nepřišel na to, jak tam mám vlastně naklikat velký písmena, takže jsem si musel udělat hotspot z telefonu, protože my tady v kanclu máme Wi-Fi, kde máme velký písmena a byl bych tu asi ještě zítra. Každopádně, když už jsem se tak nějak, teď mi to zaslo, ten telefon se vybil. Chtěl jsem vám říct, že když jsem se někam doklikal, tak už jsme jako dál, ale ten telefon se vybil. Naštěstí já jsem s tím docela počítal a mám tady powerbanku, takže mu jdem dát první pomoc. A teď jenom doufám, že tam to heslo k té Wi-Fi zůstane, protože já ho tam znovu dávat nebudu. Nabíječka zapojena, super. Tak a už nás to tady vítá v systému s tím, že nám to ukazuje, že tady v téhle aplikace, což je K-Store, tak najdeme různý aplikace a jdem to tak nějak doklikat. Jsme tam vážení. Zajímavý na tom je, že ten display je teda docela jako v pohodě. Mě strašně bavilo, že oproti jiným těm tlačítkovým KaiOS telefonům to má docela velký display. Jo, ten display, teď nevím kolik má přesně palců, myslím, že třeba půl. Kouknem se tady. 32 palců, což jako je docela super. Samozřejmě nečekejte jako žádnou retinu, je to prostě jako docela, podle mě to není ani LCD, ale mělo by to být jako docela takový schopný telefon na to, co to je za telefon. Když takhle projedem to nastavení, tak tady máme klasicky hned první, tak je ten key obchod, tam se určitě podíváme. Tady máme kontakty, výpis hovorů, tak asi klasika. Mně strašně přijde jako furt divný, jak prostě ten telefon se neovládá displejem a že ten displej vlastně jako není dotykový. Já se na to asi budu jako těžce zvykat, ale čeká mě s tebou měsíc, kámo, tak my se zžijem. Musím se do toho koupit SIM kartu, protože jak jsem říkal, tak moje SIM karta je eSIMka a tu tam fakt jako nedám. Jako je to zajímavý. QR code reader tady máme. Ne. Má to QR code, má to čtečku nějakou. Má to QR code, nemůžu zkusit. No strájinko, tak jak to, že to netrájuješ, vole? Nic s tím se asi budu muset zžít, ale... Ne, tady je chyba ve mně určitě, protože jako... Neostří, ale ho to nezaostří vlastně. Tak už by to vzít mohlo. Nic. Při tom internetu je dost a jede to na dato. No nic, jdem dál. Máme tady rádio, což půjde za sluchátkama určitě, jinak ten telefon má jack vůbec, jsem se nekoukal. Má jack, máme tady jack. Tady sluchátkový jack. Protože máme tady poznámky, ve kterých já se 100% nic napíšu, protože na této klávesnici, kdybych zkoušel něco psát, tak tady jsem asi ještě možná za rok. Bude určitě strašná prdel s tím telefonem žít jako klasicky a já určitě udělám video o tom, jestli bych jako zpátky byl ochotný si vzít tlačítkový telefon. Ale jinak za měsíce klasicky můžete těšit na recenzi tohoto telefonu, jestli to vlastně tam měsíc přežiju. Ale jako jo, máme tady vlastně de facto taky ty klasické aplikace.
mám úplně taky ten nostalgický pohled, když jsem prostě měl tlačítkový telefon, až na to, že tam třeba nebyly e-maily. Napište mi do komentářů, jaký byl váš poslední tlačítkový telefon, protože já jsem měl taky vysouvací LG, nepamatuju si ten název, ale bylo to strašně cool, měl to QWERTY klávesnici a jestli najdu ten model přesně a fotku, jak vám to sem hodím, protože to byl strašný banger a fakt jako jsem si říkal, že to je úplně brutální telefon na tu dobu. Dělo. Nic, jdem se podívat. Mě strašně zajímá ten K-Store. Jo, a tohle je zajímavý. Takže tady máme nějaký hry asi. Je docela zajímavý, že ten telefon se jako neseká. Nebo tak, ne taky spožděný, ale neseká se. Reálně je to takový, prostě reaguje to docela jako dobře. Tady máme nějaký hry. Education, takže tady máme nějaký jako edukační srandy. Interview questions, to bude asi něco jako, nevím, trade genius. Nějaký trading, že bychom představili. Business trivia. Mě třeba zajímá, jestli tady je Spotify. A tady máme klasické apky, takže máme tady WhatsApp, ten tam určitě si aktivuju pak přes svůj telefon. Máme tady Facebook, to je strašná prdio. Máme tady, tohle neznám, tohle taky neznám, Tweetfit, taky neznám. Ale jako nějaký věci tu jsou. Hry, těch her je tady docela dost, tam určitě nějakou stáhnu. Jako oproti tlačítkem telefonu, co já si pamatuju, tak je to fakt docela rychlý. A určitě mám v plánu nějaký v rámci nostalgického kinka koupit ještě nějaký starší nějakou Nokia. Tohle je hustý. Teď jsem skočil z tématu, ale tohle je jakoby klasická stahovací lišta, jak máte na iPhone a na Androidu prostě nahoře. Tak tady máme takovou jako aktivní lištu věcí. Ten já se tady dá. Teď jsem to posral. Jo, takhle, už to chápu. To je na procenta. To nejde ani jako regulovat takhle, to je na procenta. Máme 100%. Necháme si 100%, či? A tady máme to, co nás zajímá. Tak, jdem zkusit ten YouTube, protože to si myslím, že by mohla být fakt jako prdel. Já se tam nechci přihlašovat teď. Tak se vidíme za chvíli, já se tady jdu proklikat, když to asi nedám, protože mám velký písmena v tom. Ale ne. Tyhle, to nejde nějak lognout přes něco. Musím říct, že jsem nečekal, že mě tady jako zradí klávesnice. Že první jako problém, co tady budu řešit, tak že bude klávesnice. Každopádně YouTube si dáme asi až se s tím jako zžiju. Takže zkusíme mapy. Ty by mohly fungovat, ne? Mapy. Klasika. Mapy chcou znát vaši polohu. Dáme jim polohu. Povolit. Možná nedáme polohu. Hledat. Dáme tady malou stranu. Je to úplně jedno, já jsem prostě nechtěl psát na tom hlavně. Jo, a to jako mapy fungujou, jo, tady to kostne do té malou stranu, nevím teda, jak se v tom jako funguje úplně. Ne, takhle ne. Jo, máme tady mapu, máme podrobnosti, ale pozor, jo, to je velká paráda prostě. Praha 1 nám to ukáže, jo, prostě. Trasa, kdybychom chtěli trasu, tak naše poloha, nemůžeme určit polohu, to musíme tohle potom. Ale máme tady hrát, jo, jako mapy fungujou, musím se s tím teda ještě pohrát, ale... A ta aplikace jako celá vypadá intuitivně, že tady prostě máte všechno hledat, zobrazit mapu vaše poloha. Jo, vypadá to, že to celá jako vymyšlený. Já se s tím strašně budu muset zžít na to ovládání. To je tak jako... Už jsem pochopil, že když dám šipku nahoru, tak jsem na té liště. Když dám šipku dolů, tak jsem na nějakých... Tak jo, pozor, tohle je notifikační. To je notifikační centrum, takže tady vám chodí notifikace. A tady můžete... Třeba zajímavé, jestli se to dá stáhnout Instagram třeba. Musím vyzkoušet, nebo nějakýma jako jinýma aplikacima. Jsem i viděl nějaký videa, že na to lidi třeba hledají cesty, jak na to stáhnout Google Play. Takže to určitě se jako taky pokusím. Teď jsem se tu zkoušel přihlásit na YouTube a to se asi necháme na jiný video, protože já prostě za boha nemůžu přijít na to, jak mám napsat velký písmena. Každopádně, aby to nebylo tak jako suchý, tak si něco zkusíme. Zkusíme si třeba foťák. Ten by nám fungoval mohl. Jo, ale fotím. Foťák je zajímavý, ty vole, on je tam i přední, pozor. Tady mám hodin ty fotky, co jsem vyfotil a já mám na foťák asi úplně stejný názor jako u Infinixu. Můžeme být rádi, že tam je. A teď jsem chtěl říct, že možná u Infinixu byl fakt jako dobrý foťák, ale já si myslím, že jsou tak na stejný úrovni a nemají si co závidět. Každopádně jako pojedná počasí. Počasí by mohlo fungovat. Počasí je bez klávesnice. Já odmítám teď zkoušet cokoliv, co je s klávesnicí. Jo? Co to je? Jaký to do list? Já chci počasí. Je to se musí stáhnout z SkyOS Store. Tak to nic. Ale dáme si tady název města, jo? A jelikož... Já nevím, mě to asi jedno. Já tam dám možná tohle. Jenom z toho důvodu, abych tam nemusel psát. Jo, a ukáže nám to, vidíme, kolik je v Madridu. Jo, mají tam pěkných 13 stupňů. Jo, kdybyste chtěli vidět, jako...
třeba jak je tam celý týden, tak si to takhle můžete projet. Takže počasí funguje, jo? Když dáte tady aktualizovat, vidíte všechno, jako pod klasášky. Co víc chceš, prostě, co víc chceš, vidíš počasí, jo, co víc chceš. Já jako teda jediný, co fakt na tom nechci, tak je psát zprávy. Ale koupím si k tomu simku a pro vás to tady udělám. Jo. Když to tak vemu, tak jako taky unboxing a taky první dojmy z toho zařízení by toho asi stačilo. Já se s tím budu muset ještě trochu zžít a trochu seznámit a hlavně zjistit, jak se píšou ty velký písma na taková klávesnici. A musím říct, že jako jediný, co vidím fakt jako velký pain, co na tom bude, tak je ta klávesnice. Protože já jsem si nedokázal představit to, že prostě tam vlastně jako není dotyková klávesnice. Já se s tím budu muset každopádně jako trochu zžít, ale můžu vám teď tady slíbit, že jako u Infinixu, tak vám dám za měsíc vědět, jak se s tím telefonem jako žije a jestli třeba bych si ho jako nechal a vyměnil ho za nějaký dotykový, jako máme třeba jako dneska, už teď myslím, že ne, ale mě tohle to jako napadlo z toho důvodu, jak jsem říkal na začátku, já si myslím, že prostě existují furt lidi, co mají rádi tlačíkový telefony a když jsem viděl ty funkce a specifikace, máte tady 5 megapixelovou kameru, na tlačítkový telefon je to dobrý, dvojtále dioda, máte tady docela velký displej, který má 32 palců, když jsem zkoušel teď ty pozorovací úhly, tak jsou jako docela použitelný, máte tady chytrý funkce, máte tady Wi-Fi, můžete s tou udělat hotspot, máte dual SIM telefon, má to C-čkový konektor, což já na tom jako strašně cením, prostě telefon s C-čkovým konektorem je prostě jako úplně next level dál. A tohle je fakt jako asi první tlačítkový telefon, co vidím, že má C-čkový konektor, takže tady jako iPhoneu palec nahoru. Já jsem fakt jako zvědavý, jak jsem s tím po měsíci sebe fungoval, budu se snažit si aktivovat všechny sociální sítě, co se na tom používat dají a zkusím fakt jako s tím telefonem tak nějak jako žít. A za měsíc máme taky vyhodnocení, co na to říkám. A myslím si, že o tomhle telefonu těch videí bude dost, protože mám v plánu se víc podívat v nějakým videu a všechno nastavím detailně na KaiOS. To je hlavně největší důvod, proč jsem ten telefon koupil, zajímá mě nejvíc to KaiOS a chci se na to víc jako podívat do hloubky a říct si, jestli ten systém má jakoby smysl, anebo jestli prostě je to jako blbost a může to zůstat v těch tlačítkových telefonech, protože jsem viděl různě v zahraničí a na Amazonu, že existují i nějaký dotykový telefony, který KaiOS mají. Každopádně z tohoto videa je to ode mě asi všechno. Jestli vás by to bavilo, udělat za like, můžete taky sdílet, ten máte můj nickname, takhle jsem na všech sociálních sítích. No a napište mi do komentářů, jaký byl třeba váš první tlačítkový telefon, nebo případně jestli byste si koupili v dnešní době tlačítkový telefon. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa a já se tady s kámošem jdu asi zžít, no. My to máme na dlouho, takže mi držte palce.